Takže lidičky, máme tu první video a já jsem se rozhodl, že si zahraju 99 dní v noci, ale s kamarádem Vonin. Takže budeme se asi snažit dát 50 dní, jako nevím, jestli to bude lehký nebo ne, protože můžu jen 15 minut. Pro 2 biom. Jo, počkej, já jsem to zapomněl. Tady tak jsou 3 úkoly, které jsem si už přečetl. Tady vám je řeknu. Můžu sníst 10 chili v jednom roundu. Co by bylo? Jo, líto to je. Buy a box. Musím koupit box od Fairy. A pak musím vykrát nějakou zimní čepici Snow biomu. Takže dáme si Snow a biom Fairy. A jdeme. 185 dní, 485 dní, čeština je fakt na. Protože jako pro vás to je třeba hodně, nebo já fakt nevím, kolik máte dní, protože já jsem hrála s kámošema, oni měli 1035 dní, ale já musela jít nakoupit do Časlavy, tak jsem to musela ukončit. To jsou nějaký hacky. Co dělá? To je exit. Jde první. Když to neobjevíte. Jako když tak napište mi, co to bylo. To nechápu. Já to mi naskočilo poprvé. To je kecam. Vony už má Lamborghini, takže má Good X. Já nebo já. Jenom tuhle tu a ještě v komentářích napište, jestli máte rádi jak vás to jako jako prostě dole, tak to napíšu úplně něco jinýho. Já to fakt nechápu, ale chtěla bych to odstranit. Já už jsem to udělám. Co mám s krkem? Kašlu. Takže zkusím najít ještě nějaký struktury. Už to nenačítá. To je první děcko. Čau, čau, čau. OK, už se trošičku se to laglo, jak všichni po mě vyběhli. Já s Běgometkem mám hodně dobrou zbraň. Ten flamet bude mega dobrý, kámo. Ne, že třeba když nemáte jídlo a králíka nechcete jíst syropný, třeba máte červený hápko, nakládáte tu čárečku a nechce vám to prostě tak proto jsem si koupil plamenové. Takže proto, abych prostě, kdybych měl hunger, tak můžu si doplnit. Ale víte, to zase není blbý na tom flametu, to zase není dobrý na tom flametu, že prostě vždycky tak se mi stane, že nemám full a ten se doplňuje jen kanistrama nebo oil barrelama, což je blbý, protože jako kanistry se hodí na oheň. Počkej, kam se jdu? Já fakt nevím kam. A v komentářích mi můžete napsat, s kým příště mám s někým, jestli chcete, abych s vámi natočil video, tak můžete napsat do komentářů
svůj nick v Robloxu a napsat hru, jakou chcete. Ale jednu hru, kterou fakt prostě nepište, ten Bloxfruit, protože ten fakt neumím a nemám ho rád. Ten mi přijde takové až moc... Nevím, jak to popsat. Uli se určitě hodí. A oni zmínili ten třetí biom, jeho barvu na ten druhý a ten druhý biom. No, kam jsem? On chce taky umřít, on chce taky umřít. Tak. Protože mám ještě nějakou práci v reálném životě. Protože můj brácha předělává jak já. A předělává dům. Dům je že jak jako že mě je 9 a je mu 20 něco. Jsem že rozvedl. Jako on měl jeho mamku a pak moji mamku. Že chápu. Já jsem fakt na hlavu. Stává se vám taky, že prostě nevíte tuhle strukturu, hodí tam několik kultistů a prostě tam jdete. To se rozkrávat. Ale kámo, čestku si opening. Vonen byl Sande. Díky za Sande. No takže Adam si fakt dobrý. A ještě jsem tam musela postavit, že jsem někam musel jet. A abyste viděli, co jsem mu napsal, že už jenom 7 minut, že mi dovolí jít 15 minut. Nemůžu. A pak ještě je tak už to točí na 8 minut. A taky tak už točíme 8 minut. To už jsem vám vlastně říkal. Ještě. Co? Psal nebo? Tam je ten týpek, prostě fialový. Co? To jsou nějaký zlí lidi, ne? To jsou na sebe školy. A to já nejsem. To je většina hýr. Jump asi ohně. Vycházím, ale asi teď půjdu. Děkuju moc lidi, děkuju moc lidi za 400 odběratelů. Hodně si toho vážím, protože bez vás bych nic nedal. Vy jste fakt nejlepší.
Já jsem vlezl na budovu a musel jsem ještě dojít nakoupit. A jako co to má být? Proč mi to líbilo? Vypadá dobrou. No tak moc se omlouvám, ale musím vypnout natáčení. Stejně nevím, co bychom za 5 minut tady udělali. Ale moc se omlouvám a snad vás video aspoň trochu bavilo. A jestli ne, tak napište chyby a já to když tak někdy zkusím udělat další video a opravit to. Děkuji všem, že jste se dívali a uvidíme se u dalšího videa. Zatím ahoj. Počkejte.